Zdravíčky, já jsem Sevincent a já vás vítám u druhého videa tohoto serveru. Jsem tu společně s Dartelsem. Čau. Jo, konečně mluví. A co asi máme v tomto dílu v plánu? Půjdeme asi prozkoumat tam to, co jsme po cestě viděli. A pak už to domyslíme, ne? Třeba nějaké jídlo. Já mám malou. Jo, počkej, já mám taky vlastně malou. Tamhle to jsem myslel, to vypadá. Myslíš, že to bude jaký budíšky, jo? To nahoře? Ne, jdeme si tam kouknout. Počkej, já jsem si nabrat. Tak, už by se mi to nemělo tolik lagovat, ale možná si to časem lagne. Ježíš. Zrovna tento server v prvním díle byl na 7 slotů a teď už je to na 50 slotů, už tu hraje celkem dost lidí, takže to není takový, jak jsem si představoval. Pavel. Teď se mi to zase, no. Tady něco bude, tady se mi to strašně laguje. Au, on je zombík. Ne. Tu hlavu z tebe. Nějak se to laguje ten server. Když nejdeš v Česku, tak řekni, jo? To tady nic teda zajímavýho není. What? Nic moc. Ale vypadá to tu celkem jako... Hele, tady to beru. Všílej, ty součástky by se nám mohly hodit na dům. Beru dřevo. Jo, potřebujeme si udělat železný krum hlavně. To jsou strašně... Hele. Ježiš. Myslím, že lehko. Počkej, potřebujeme najít někde, co je tady to, jak můžou být v tomhle stromy. Myslíš, že to taky budíšky, ne? Ty úplně brutální lagy jsou. To nevadí. Jakože prostě jdu, ale dnes mi to vrátí, to chápeš. Jsme tu zpět, vypadl nám omylem Skype, ale to nás už nezajímá, protože my jdeme prozkoumat tady to Epic stavbu. Já si kouknu, jestli něco bude nahoře. A nevím, z čeho jsem dostal vajíčko koně. To je asi divný. Tyhle, potřebujeme se dostat nahoru. Samiliány. What? Ježiš, to jsou samý takový lagy. To je schválně, ne? To je smít. Jo, ono tady asi fakt nic není. Ještě, že jsou tady melonový stromy. Nebo melonovníky. Jo, tak asi tady z těch... Mě ještě pak zajímalo, co bude v Netheru. Endu tam asi... Já bych řekl, že tam nic nebude v Netheru. No. Tak mohlo by, viď? Zjistil jsem, že padají vajíčka úplně ze všeho. Kromě... Ale nepadají tak často u těch. Nepadají tak často u mobů. A u krávy jsem taky zabil 3 krávy a nic. Ty taky máš takový lagy.
Jakože třeba jdeš a vrátí je to? Já jo. Ale divný je, že když zabiju prase, tak mi hned ta hlava vypadne. Já asi chcípnu. Au. Tam ještě myslím, že musím nastavit ho. Ale nic, asi se vrhneme na ten dům. Počkej, zkusím napsat home. Jo, už tu mám home. Tak nejdřív, jaký postavíme dům? Nevím. Jak postavil velký. Tak to je asi jasný. Postavíme, jak děláme vždycky, ne? Takový ty... Cože? Postavíme takový ty stromy, jak... Teda stromy. Dům, jak máme jako vždycky, ne? Když hrajeme třeba. What the fuck? Necháš. Nějakou postav. Co budeš potřebovat, já ti to seženu. Počkej, to neukazuje. Já mám všechno. Pík hlavu. Vidíš na mě prasečí hlavu? Jo. To je divný. No to je jedno. Počkat. Čekaj, já jdu zatím. Jo, a to... Jo, potřebujeme se na celkem nějaký sedlo. By se hodilo. Že si mohli obchočit nějakého toho koně. Těch stromů myslíš, že v těch strom nic nebude? Nevím. No to celkem vypadá jako zajímavě. Jdu pro další melony, protože už mi došly. Tak. Super. Ježiš. Škoda, že nemůžeme ocitlo na pole. Se asi kouknu, co mi z toho vajíčka vyjde. Já zkusím zabít koně, jestli mi z něj padne hnedka. To bylo hustý. Já si musím dělat také nějakou čistku. Jo, protože mám plný invent. What the fuck, takový, teď jsem to laguje, jak jeden jdeš. A mám ten krát za play. Ježi. Ne. Jo, hlava. Jo, mám hlavu. Mám hlavu krávy. To vypadá drsně. Vypadám cool. Vypadám cool. Přiznej se. Ne. Tak jo. Co budu snažit. Ale kráva, která hlava koně asi nemůže vypadnout. Ne, nezabij je. Tady jde udělat sedlo. Fakt? Jo. Tady je hodně koní. Jak nám to vypadalo, tak mi to hodilo na nějaký Jo, mi to taky hodilo, no. Protože ono psalo admin, nebo co to je spell. Ježiš. Au! Ne. Tam nemá žádný. Ježiš, on má málo životů, tady ten, tak toho nechci. Co chci? Ty vole. Aha, on to ukazuje. Ježiši, vypadni z toho bloku. Kolik máš mít? Ne, tenhle už. Já se asi nechám, jo takhle, že on má mít tolik životů a jakože má ubraný. Tak tady toho se nechám. Sedu. Ale já ti jdu natěžit sklo. Co udělat? What? Ještě jsme mohli napsat back, jinak už bychom tam byli. Jinak už bychom tam zůstali. Ježiš, takový divný. Běž těžit. Já těžím. Jako do dol?
No, Tam jdu. Hodím ti písek a prvně si udělám čestku. A to už si udělal. Jo, můžu do čestky. O, spider hlava. Postavíš dům? Mám jít do dol? Jo, potřebuju uhlí. Jo, tak počkej. Já si vemu tohle. Prvně, čekaj, já vemu jenom nějaký železo. Jenom, abych mohl ještě těžit dia, nebo takovýhle. Voda. A teď můžeme IP adresu zveřejnit, ne? Jo, můžeme. Tak v 5. díle, ne? A jak, když už je to na hodně slot, tak bych to zveřejnil. Tak fajn. Takže v popisku videa bude IP serveru, jo? Že by zase nebylo plno. Což pochybuju. Fuj. Já udělám nám nějaký železní věci. Ježiš. A tady ta jeskyně asi nikam ne... Uhlí chceš, že jo? Jo. Tak já ji natěžím pár, protože ještě nejde krampáč. Takže... To je takový prostě divný logy. Železo. Stačí ti 8, 9, 10. Stačí ti 10. Halo. Co? Stačí ti 10 těch uhlí? Jo. Aha, ty už ho těžíš. Černoho. Vypadá to dobře. Takže já ty čestky vložím. Já jsem si měl natěžit nějaký ten kámen. Když teď... Ježišimarjo. No, nevím, asi mi to nevyjde nám. Jo, teď se mi to laguje, prší, ale moc ne. Ne, došel mi krompáč, jako, natěžíš mi pár kamenů? Jo. I když... Jo, dobrý, nemusíš, mám 10. Potom si ještě mám dřevo. Nebo jenom pár. Teď uložím. Jo. Uložíme tam uhlí. Máme 13 železa. Jo, já mám sebe ještě 11. Ty nemáš home? Ne. Chtěl jsem být tebou radši dám. Tak. Já se vrhnu pak do těch dolů. Já si zkusím tu spiderovou house. Můžu si nechat tu spider hlavu na sobě? Tobě to moc nejde vidět. Jo, já vím, já to mám takový ten blbej. Tolik hlav. Tu masku nebo tak. Jo, už máš sklo. Tak já si vám nějaký ty. Zkusím, jak na mě vypadá třeba prasečí hlava. Ne, takhle si kraví. To vypadá cool. To si nech. Fuj. To nevypadá dobře. Ale ta kráva vypadá cool. To je hustý. A jak vypadám v té spider? Počkej. A nic moc. I když ti to pěkně pasuje. Ale nejlepší asi tam z těch je ta... Čušuši, ne! Co? Já jsem spadl vedle vody, já jsem bůl. Hlavně neber věci, prosím. Tamhle. Set. Home. Jo. Mám tady uložený.
Udělám placatý, ne? Co? Střechu? Ne. Jo, okna. Skla. Jo, placatý asi, to je nejhezčí. Tam mám ty věci tamhle. Když ty vole, já tady zabiju. Tam asi už nic není. Hej, moje hlava! Ježíš. On že nejde vidět. To je divný, za chvilku se půjde vidět. Tak jo, se kouknu, jsme si měli jít asi meč. Že tady ta jeskyníka nepokračuje. Je takový malý. Zkusíme najít jinou jeskyni. Tamhle je kulhouba. Jo, já můžu rovnou vykopat ty dia u tým. Že jo? Cože? Že můžu rovnou vykopat dia tam, jak jsme našli takovou tu lebku. Jo. Tam se teď jdu Víš, kde to je? No jo, snad jo. Snad ne, určitě. Tak určitě, no. Jo, já jsem se teďka lekl. Já myslím, že tam je zombíka, ono to bylo prase. What? Ježíš, další lak. Dobrý. Ne. Jdu dobře. Já vůbec nevím kam jdu. Já vůbec nevím kam jdu. Ty, tady něco. Dobrý. Já jsem to strašně. Dobrý, už ne. Když tak to pak najdem. Já zkusím najít nějakou jeskyni. To asi jeskyně nebude. Je možný, že to nejsou jeskyně. To asi není možný. Tam něco je, to bylo mrknout. To už jsem myslím, že viděli, ne? Jo, to je zase tady to nic není. Ale je tam glowstone. A bloky z toho. Nevím, jak se to jmenuje teď. Glowstone nechci brát. Nechci nějakou tu jeskyni najít. Nevadí, že si udělám železný meč. Proč by to mělo vadit? Máme ještě 14 železa. Jo, tak já teď ještě nějaký nakopu v pohodě. Glowstone. A ono je to tady ve tmě docela strašidelný. No. A tady to se To byla asi jenom lepka. Když tady jsou jenom samý takový královinky. Jako neříkám tam tomu obřímu, co jsme tady v tom díle, tomu obří budově, co jsme v tomhle díle jako prozkoumávali, ale jako celkem žádná čestka. Čítáme to možná je ta lepka. A ty víš, kde to je? Co? Možná jo. Možná jo. To je. Takže tady jsem. Ne, nekopám. To tady není. Počkej, tady je hodně koní. Musím jedno zabít, i když já nemám meč krupem. Nic. Z koní nepodávala, to je škoda. Nenašel si nějakou jeskyni? Jo. Tady je docela dost hezký. Já to nemůžu najít. Počkej, prázdnou. What? Jsem se někam portově spavnu. Co je tady to? Ježiš, lava. Už vím, co to je. Lava.
Sakra, asi jsem si nevzal jídlo. Potřebuji na konzu jeskyni najít už konečně, ty vole. Ale můžu tady vzít půl staku melounů. Jo. Super. Melounů je tady dost. Jo. To tady ale fakt nic není, žádná jeskyně. Jestli tady... Jo, dobrý. Hej, Enderman! To... Enderman! Au, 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 au. Já nemám meč. Jdou mě 3 pavouci. Já potřebuju na tam něco opadá. Ne, tam je jenom voda. Sakra. Počkej, zeptám se tě takhle. Viděl jsi tady jeskyni? Co? Viděl jsi tady jeskyni, kromě tam ty obří? No. Jo? Jo. A víš, kde je teď? Ježíš, takový vlak. A víš, kde je teď, ta jeskyně? Ne. Aha. No, dobrý. Jo, už to máme nasvětlený. Barach. Čím? Čas vykouknu. Čím asi? To počkáme, mám glowstone. Jenom asi 2 bloky nebo 3. Já chci Enderman hlavu. Jdem zabít Endermana. Ty vole zase takové. Jednice asi vrhnu na podlahu. Zkusím... Aha, ty už ji děláš. Z čeho chci podlahu? Ze dřeva a... Bacha! Bacha! Lava skalípka! Ale já... Máš hodně těch kamenů? 32. Ježiš. Asi jsem si to Hej, už lehl. To vypadá špůlově. Počkej, já zkusím. Já udělám lopatu. Mám u sebe 2 ty. Když takový laky. Strašně nemůžu otevřít čestku. Cože? Laglo se ti to? Jo. Co to bylo? Aha, asi přidají nějaký nový plugin. To je jedno. Aha, že ty Já to dělám synchronicky. Ty pokládáš jenom dřevo, a kde máš ty druhý bloky. No právě já to pokládám Jsi mi narušil monarchii. No vidíš. Jo, když chci vzít tam ty kameny, jedně kdybychom zničili celou tam tu stavbu. To tady máme... O čeho máme za barákem tam tu tam ten... Mám tam tu velkou pevnost. Počkej. Cože? Tady jsou strašný lagy. To bys to vůbec nelaguje. Ani ne. Jakože jdu a vrátí mě to, chápeš? Zatím ne. Tak to je divný. Ty vole. To musím nějak vyřešit. Možná se k nám přidá ještě jeden. Jo. Doufám. Do příštího ještě jeden. Bude. Jo. No. A kdy uděláme díl? To nevím. Zítra. Já nevím, to se nemůže předpokládat podle času. To nebudeme řešit, ty vole, ale úplně brutálně prostě. To do příštího dílu musím vyřešit, jinak tohle je prostě... Už mi to došlo. Už ti došlo dřevo? Máme ještě nějaký dřevo. Jo, máme dřevo. No, já mám. Já mám stack a 5 u sebe. Já tam mi to hoď. No. Tady to máš. Jo. Ale divně je první... To je určitě těch 50 slotama, nebo já fakt nevím. Ale hoď mi nějaký.
už to má vykopaný, tak já ti pomůžu. A nebo já jdu těžit tam tu obří stavbu. Teda tu obří budovu. Čekaj, kde to je? Tamhle. Zatím se s baráčkem spokojený. Jo, jde to. Dokázal by se postavit lepší, ale to stačí. Na to bychom neměli suroviny. Už těžím stavbu. Začínám těžit. Počkej, kde to? Já potřebuji jenom tam ty cihly. Já vím. Normálně. Jen abys mi ban nepřinesl, kde je třeba ten mech. Hej, já můžu pro ty půl bloky malinký, že jo? Že prostě to jako mech. Prostě ty půl bloky stonebrickový. Že to bude prostě jako jeden blok, chápeš? Já vím. What? Ježiši, tohle je strašný. Za chvilku už bychom měli ten díl ukončit. Doděláme ještě ten dům. Uděláme střechu. Jo. Z... Cobblestone. Jo. Ježiši, tohle je strašný, tohle hrát. Už máš to dřevo hotový? Jo. No, já mám jenom 24 kostek. Či tady to bude víc. Voda. Oh. Už tu hraje mín lidí trošičku. Já beru všechny kameny, jako. Ale je to strašný to hrát takhle. No, myslím, že ty bloky by mohly stačit. Jako nebude to možná stačit, ale tak se pak dojdem. Jsem home. Já si dám home před dveře. Aha, tak tohle určitě nestačí. Tak. Ono to nefunguje craftit. Ty lítáš. Nelítám. On to se mi jenom zdá. Nemám toho práva na fly. Hej, au. Sorry. Ty jsi tam dal. Já jsem si myslel, že to proměnilo na ten. Jsem si, že to proměnil ten stone brick na trávu. Jo, ještě mi zbyly 4 bloky. No super, podle mě jsme tenhle díl mohli ukončit, co to je na to? Počkej, položím. No. Ježíš. Co? Mám si nějaký melouny a... Položíme to vejce, co to je na to? Koně. Počkej, zatím udělám nějaký malinký útulek pro to. Třeba... Ne, tady před barákem. Počkej, ještě tady udělám... Takhle. Tak. Ale nebude ti vadit, když udělám nůžky, že ne? Cože? Nebude ti vadit, když udělám nůžky. A proč by mi to mělo vadit? Nevím, že pak bychom měli málo železa. Já jdu na cobblestone. Jo. Podle mě bychom tu střechu měli udělat v tom... To byla asi nuda dělat střechu. Co myslíš? Nevím, tak... Jak chceš? Počkej, aha, ono vlastně můžu používat i ty bloky. Ne! Zase kousek bloku nezbylo. No to nevadí, takže já asi tímto ukončíme díl.
A takže my se s váma vloučíme a v třetí epizodě už s náma tady bude jeden plus hráč, že jo? Plus jeden hráč prostě. No a my se s váma v tomto videu loučíme a zase v třetí epizodě čus.